Dominik Reček v první kole kvalifikace porazil Borise Šťastného a postupuje dál. Dominiku, jak byste zhodnotil dnešní zápas? Tak výkonově to nebylo asi nic nejlepšího, ale tak důležité je, že jsem vyhrál. Nakonec jsem to dotáhnul do konce, takže jsem spokojený. Kudy dneska vedla cesta k vítězství? Dneska zjít, no, ještě trošku foukal vítr, byla zima, no, tak se moc zabíjet ani nedalo, takže asi dělat méně chyb než soupeř, což se mi teda nakonec podařilo, no. A v čem jste byl dneska lepší než soupeř? Bylo to právě o té trpělivosti, neudělat chybu? No asi jo, možná jako, že jsem byl trošku lepší v těch útočných chybách. Oni jste právě tady v Jablonci porazil Zizu Bergse, který letos vyhrál dva challengery v Petrohradě a v Lille. Tak co na to říkáte? Určitě tenhle Sands Cup s odstupem času hodnotíte pozitivně. Tak já jsem to porazil několikrát, ale trošku nevěděl, že jsem porazil málo, takže jako trošku mě to štve, no. Letos jste zahájil sezonu v Bratislavě, postoupil jste tam do finále kvalifikace, kde jste nedohrál zápas. Tuším, že jste skrečoval, co se tam stalo? Já jsem si natáhnul jsem si břišní sval nějakou servisu, mi tam neže luplo a nějak píchlo a už pak jsem to nechtěl trápit, no. Kvalifikaci jste zkoušel i v Rusku v Petrohradě. Co vás vedlo k tomu vydat se za tenisem takhle daleko? Tak já jsem slyšel od kluku, že to tam je hezký, že tam je docela dobře, že tam udělaný ten turnaj. Nakonec jsme sehnali extrémně levné letenky a moc jiných turnajů nebylo, tak jsem tam jel, no. Objevil jste se i minulý týden v Praze na spojích, porazil jste Rakušana, ale následně jste s Argentincem poměrně jednoznačně prohrál. Co se tam stalo? Bylo to tak jednoznačné? No mě právě ani nepřišlo, že jsme hráli docela dlouhý výměny, hodně gamů šlo přes schodu 30-30 a tak, najednou to bylo 0-6 prostě. Tak to bylo to samý, já tam jsem teda pak uhrál asi dva gamy nebo co, ale on teda hrál to hodně slušně, no, vůbec nedělal chyby. Hrál hodně solidně, já jsem tam tak důležitý právě na těch schodách a výhodách občas udělal prostě chybu, což on neudělal a to pak jako rozhodlo. No. Ale ten výsledek je teda brutální, no. to se mi moc nelíbí. Jaké máte cíle pro letošní sezónu? Tak uhrát nějaký bodík, no, uvidíme jak to půjde. Díky.